Takže nazdar lidi, já vás vítám u svého dalšího videa a v tomto videu si ukážeme Speedor královské lože. Takže tato sada Speedors od Lego Chima obsahuje těchto 5 karet. Takovou 5 karet. Obsahuje 6 či. Ty tady nemám, ty jsem rozdělil mezi těch, zatím jenom 5 kmenů čínských jsem rozdělil. A tady obsahuje kouliči, a toto je samotná věž, dá se takto rozložit. A on ten Speedor vlastně takto jede a takto nějak by do ní měl narazit a sundat tu či, nebo nějak takhle, nevím. Toto je samotný Speedor s Lagravisem. Zaostři. Takže toto je Speedor s tím Lagravisem a ten Speedor hodně zajímavý a no, má tu zajímavou zbraň, také obsahuje plášť a takovýto zajímavý spodek pro zlepšení rovnováhy. Takže to bude asi všechno u tohoto Speedoru a uvidíme se v dalším díle u další ukázky, takže ahoj ahoj.